To byl Martin Zaťovič, teď ale ve studiu máme jiného Martina, Martina Errata. Martine, pěkný podvečer, večer. Jak se zatím líbí zápas proti Plzni? Kometa za to vzala ve druhé třetině? Já si myslím, že to je skvělý zápas. Pocení přijela hrát hokej a když semka přijede někdo hrát hokej, tak se diváci baví. Jak se na ten hokej dívá? Protože vy stále ještě nejdete na led, láká vás to? Skočil byste tam? Tak pro mě je to jednoduchý. Já konečně v těch letech si můžu dovolit poslouchat doktora a můžu dělat ten proces, co celý život jsem nestačil a všechno jsem všemu uhýbal a teďka se snažím, aby něco nezanedbal. A co se týká zdraví, jestli to není tajné, soukromé, jak jste na tom? Uvidíme, na všechno je čas a já říkám, já teďka mám čas, protože kluci hrajou výborně, tak já mám čas poslouchat. Mě by strašně zajímalo a diváky asi taky, jak vypadá den Martina Errata, jestli se sklouznete, jdete na led nebo jenom posilovna? Ráno vstanu, jdu se podívat do posilovny, podívám se na běhání, na cokoliv. Když mám čas, tak jedu ráno za dětima, připravíme tréninky, dám dokupy malé děti a podívám se, jak to vypadá všude kolem. Takže zatím na let sáčkem Komety. Až bude čas. Zatím ten čas není, přeci jen ale snad bude, když naskočíte. Co bude ten největší tahák pro vás? Loni to bylo jednoznačné. Třetí titul. Bude to ten třetí titul? Tak dívejte se, tady přijedete do Brna, vidíte ty lidi a myslím si, že ty lidi mají hlad po hokeji a tady se nehraje na to 1, 2, 3 nebo jestli jsme vyhráli nebo prohráli, ale oni chcou vyhrávat každý zápas. Dá se říct, že tedy tady hrát je radost a i to vás táhne zpátky na led. Je to radost a stres navzájem, ale mám svou rodinu, mám své zdraví a to jsem teďka přizpůsobil tomu, co dělám. Když se podíváme na současnou Kometu, jsou to zkušení hráči, vy, Tomáš Plekanec a tak dále, i když skončil Leoš Čermák, Ondřej Němec hraje dál, ale vy tady máte také skvělé mládí. Je i tohle téma, které vás táhne zpátky na led, být mentor, předat jim to s Tomášem. Já si myslím, podívejte se, Karel Vejmelka z toho nepustí jednu střelu, žádný rebound nebo žádný, že by se odskočil puk. A já si myslím, že Kometa si pěstuje ty hráče od malička. Myslím si, že teprve teďka přichází ta jejich budoucnost. Je to tak, protože třeba s Tomášem Plekancem hraje Luboš Horký. Vy jste také loni v playoff měl mladě, se dá se říct, v lejně. Jaké to je? Tak mě tady to baví. Mě baví vychovávat děti, mě baví vychovávat mladý hráče. Máme tady Karla Pláška, měli jsme tady Martina Nečase, máme tady v obraně kluky, kteří si to zasloužil, svozil výborní hokejisti, výborní hráči a tady na to je radost chodit se dívat. Stanislav Svozil, ročník 2003, pokud se nepletu, a zase papírově první line a velký ice time hraje. To není tak, že by tam skočil dvakrát. Jak jsme zažili playoff, tak víme, že budeme potřebovat hrozně moc hráčů a když se někdo zraní, tak víme, že máme kam šáhnout. Loni jste odehrál v základní části 18 zápasů, ta bilance je skvělá, skoro bod na zápas. Je to tak, že naskočíte, až opravdu budete 100% přesvědčen, že je tohle znova možné? Já naskočím, až vím, že budu 100% zdravý a moje rodina řekne, můžeš jít. Budeme dál se bavit o mladých hráčích. Říkal jste, že vychováváte děti, strašně vás to baví. Možná to budete dělat i po kariéře, nebo asi jo. Ale zaujal mě jeden názor, vy jste říkal, že ta doba se dá porovnávat. Že to není tak, že před 25 lety to bylo jinak. Tak jak to podle vás je? Já si myslím, že ty děti jsou stejný, akorát my jsme změnili přístup, my na všechno spěcháme, my všechny chceme, aby byli hnedka v NHL a musíme udělat konkurenci a ty děti se musí začít na ten hokej dívat, tak jak jsme se na to dívali. A to bylo jak, to mě strašně zajímá? Takže jsme chtěli někam se dostat a chtěli jsme vyhrávat a chtěli jsme něčeho dosáhnout. Takže se dá říct, že teď je to vlastně pohodlné, že je všeho dostat? Přesně tak. Dobrá, tak Martine, ať se všechno daří. Díky za návštěvu ve studiu a hlavně to zdraví. Pěkný večer.